odvážna babská rekonštrukcia na Šumave. Tak jako, co se mně líbilo, to jsem dala dohromady, aby se mně tu líbilo, aby mě tu bylo dobře, abych se tu cítila dobře. Aj nezvyčajná zelená strecha. Je tu maximálně taká neúrodná pôda, ktorá stačí ešte na tie rozchodníky a na tie skalné rúže. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.